Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu Olympia Fashion TV společně s mojí kolegyňkou a stylistkou Gábinkou. Dneska si ukážeme, co ve vašem podzimním šatníku nesmí chybět, a pokud nás budete sledovat až do konce, dozvíte se, kde si jednotlivé kousky pořídit. Heslem dnešního dne je must have, protože to musíš mít. Takže červená. Jasně červená barva, barvou podzimu, nic tím neskazíte, košilový šaty, maximálně trendy, asymetrický rukávy, super. A přesto se teda dává? Přesto dáme takovýhle kardigen. Kardigen se přesto dává teda. Další trend podzimu, myslím si, že tím není co zkazit. Pohodlný podzimní outfit vytvoří jednoduché šaty, které v červené barvě vypadají skvěle, a jejich asymetrické rukávy jsou trendy ozdobou, kterou zaujmete. Pokud nemáte chuť na lodičky, sáhněte po botách černých a kotníkových, v kterých vám bude tepleji, pohodlněji a hodí se nejen k tomuto outfitu. Přes šaty můžete obléci populární křivák nebo bomber, ale i hunětý svetr bez zapínání, jako je tento vzorovaný. Pokud chcete zářit nejen v září, ale celý podzim, pořiďte si něco filtrovaného nebo blýskavého, a totálním must have na podzim jsou volány. Modrou a volány jste mohli zahlédnout tuto sezónu na mnoha přehlídkových molech. V této pastelově modré můžete působit sladce, ale i profesionálně, a vypadá skvěle v kombinaci s vínovou barvou. Filtrované sáčko není pouze party kouskem, ale rozáří vás kdekoliv budete chtít. Jako doplňky jsem zvolila lesklé tenisky a psaníčko, které k sobě barevně ladí, ale toto kombinování není žádným pravidlem. Pěkný. Co takovýhle pěkný zelený svačík na podzim. Ty máš ráda tu zelenou, viď? Mně přijde trošičku křiklavá, já bych ten podzim vzala trošku víc v jemnějších barvách. Třeba jakoby z jednou barev podzimu je tady ta modroučka. Takže si myslím, že ta bych to vyšla úplně super. Do módy se nám vrátily péřové prošívané bundy, kabáty a dokonce i doplňky. I přesto, že pod bundou máme tričko podobné barvy, díky bílému puntikatému vzoru a potiskům nám vrchní část těla nezaniká a té spodní lichotí kaky, zvonová sukně a černé lodičky na jehlovém podpatku. Určitě si všimnete oranžové kabelky, která je takovou třešničkou na dortu celého outfitu. Tak už víte, co rozhodně nesmí chybět ve vašem šatníku. Líbila se vám dnešní inspirace? Budeme rádi, když nám pošlete fotky vašich must have kousků, tak se pochlubte. A dejte nám like.